Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu miniher a tentokrát jsem tady společně s Mentem. Ahoj, Mente. Čau. A my jsme se dneska shodli, že si zahrajeme fakt jako super hru, která mě osobně hrozně moc baví. A když jsem ji tady Mentovi ještě před natáčením ukazoval, tak taky rozhodně říkal, že to je super minihra. A je to minihra Evolution, ve které jde v podstatě o to, že se vždycky musíte vyvinout do nějaké další fáze, do nějaké další úrovně. A já bych to asi moc nevokecával, Mentíku, a půjdem na to, ne? Asi rovnou, co? Jdem na to. Nebo se zní to jako zajímavá minihra. Nebo se bojíš? No, já ne, ty bys se směl bát mě, abych to zase neporazil. To bude dobrý. Každopádně, já jsem, hele, tady, ono tady je málo docela lidí, takže si můžeme ještě chvilku povídat. Jinak já doufám, že si užíváte vánoční svátky a pohodu, protože pokud tenhle díl vyjde v ten den, kdyby ho měl vydávat, tak by měl vyjít teda den po Štědrým dnu. Takže Mente, co jsi dostal od Ježíška? Nevíš, viď? Nevím, ještě nevím, Pedro. To bylo asi tím, že to natáčíme trošku předstihu, respektive dneska je úterý 22. říkám. Ach, přesně tak. A já ještě nemám žádný dárky. Klasika. Jako vůbec žádný? No ne, tak pár jenom. Ale jako třeba pro ženu nemám ani jeden, jako fakticky jako ani jeden. Tak doufej, že se žena nekouká na tvá videa. No tak jako, to je ono, to by bylo asi problém. Tak, a je to špatný, tady už mě někdo poznal. Každopádně, já udělám teď cut, protože aby jsme tady nečekali dlouho, aby to nebylo nudný a ozveme se, jakmile se napojíme přímo do hry. Tak konečně, po asi 12 minutách čekání, jsme našli server, kde se to naplnilo poměrně rychle a za 7 vteřin už začínáme, takže Mente, good luck, have fun. A já doufám, že tě porazím konečně, protože já doufám, že porazím tebe. Každý minihře vyhráváš ty, podle mě, vždycky když s tebou hraju, tak vyhráš ty, ale já mám v této sérii natáčecí, teď vánoční, mám docela štěstí, jako, takže doufejme, jo, že docela si to dávám, tak uvidíme. No tak teď jsem umřel, hned. Ach jo, ne, už se vyvíjí tady přesně ten týpek. Já už mám první vyvinutí, ale musím se vyvinout. Si děláš srandu, ne? Prát za mnou letěj. Týpek se tady vyvíjí. Jo, budu vyvinutý. Srandu, ne? Yes! Jsem vyvinutý. To si děláš srandu. Jsem tady vyvinutý. Už tady po mně střílí nějaký. Tak kde pak si, Pedro, kde pak si? Ty krásně, čekám na tebe. Ne, já musím utíct. Čekám na tebe. Ne, on jde po mně tady týpek. Mám další vyvinutí. Ne, ale já se asi nevyvinu. Ne, Pedro, prosím tě, zdrhej. Prosím. Ne! Já jsem vyvinutý! Já už můžu mít třetí úroveň už můžu mít. Do prkna. On jde po mně! No tak Pedro, ty věj si to zvládnu, dělej Pedro! Jo, ty vole, jo, krásně, kámo! Koliká ty seš? Mně se to vyvinulo jenom jednou, já myslím, že si to pamatuje, tak já jsem jenom ten. Hele. Jo, ten pavouk je úplně blbej, jo! Nice. Yes, dělej, Pedro. Jsi pavouk? Já už mám 4. Ty jo, dobře, kámo. Já teďkon jsem pavouk. Creeper není nic moc, ten hází ty bomby. Pavouk dá ty sítě, ten je taky blbej, ale docela. Ty brďo. A on tu bombu hodí dopředu, nebo jak to funguje? Kráso, ten mi zabil dobře teda. Hodně rychle tady týpeček. Ale jde po něm Creeper. Teda jde po něm Blaze. Cože, ještě jednou, jak to funguje, co? Jo, já už to vidím. Jo! Mám. Ty krás, no jasně no. Jasně, yes, klasika, když hraju s Mentem, yes. Tak je to špatný. To už jsou 4. Co dělá ten slime? No ne, tak já jsem ne, umřel. Ne! To není možný normálně, to není možný. Kámo, ty mě normálně nosíš strašlivou, ale smůlu. Ty brďo. Ale, Pedro. Co dělá ten slime, nevíš? No ten už se vyvíjí tady, týpek.
Slime vůbec nevím, co dělá. To, protože tam jsem se už jako dlouho jako nepodíval na Slimeka. Ale vidím Creepera nějakýho, no jasně no. A tady ještě golem, jej. No tak pojď. Tak pojď. Ty, já jsem myslel jenom, že si to pamatuje, víš, když někoho jako zabiješ. Ne, já už jsem mohl být za slimem, ne. Ty jo, to si děláš srandu. Už vyhrál. Wow. Ale jsem druhej, to je dobrý, no, to je dobrý. Ty kráso, tak já zase normálně. Ach jo, to snad není pravda, tak pojď kámo, teď to musíme dát, teď to musíme dát. Minimálně takhle, můj cíl je aspoň být lepší než ment, jako jo, protože ne. Já si snad nepamatuju minihru, kdybych jako na tom byl líp než ty, já fakt nevím, já si ani ve streamech nikdy, to není možný normálně, to není možný, tohle to se nepočítá, jako. To bylo jenom rozehřívací kolo, kámo. Jo, jestli, teď to vyhraju totiž. 10 vteřin, kámo, tak teď to přijde, Pedrův epický nástup, finish a průběh a budu první teďkon. A moje první místo. Moje první místo, kámo, moje první místo. Počkej, já to vyndám, jak se. Tak kde jsi? Tak, hele, tady máme nějakýho týpka. Tak, super. To je ono. No, tady se to už mátí. Tady už jde za mnou nějaký týpek. Jau. No a jsem mrtvej. Vyvíjení. Ach jo, už ses vyvinul. Mm-mm. Ne, to je dobře. Ne, mě teď někdo zabil. Ne. No tak zabij ho. To je ono. Teď jsem měl mít už náskok, ne. Pedro, dělej. Dělej, Pedro, dělej. Ne, tak to nezvládnu. Yes. Yes. Ne, já nic nevím, ne, on mě zabil, když jsem se vyvíjel. Ne. Já se nemůžu vyvinout ve vodě? Ne, nemůžeš. To je škoda, no, tak to jsem nevěděl. Do prkna. Já jsem myslel, abych po mně nešli ty blazové. Ty on ne, já právě, jsem... Právě, taky jsem to tak chtěl udělat. Dělej, Pedro, dělej. Až už jsi vyvinutej. Yes, ne, to ještě není krásně, já už jsem první. Už jsi vyvinutý. Jo, jedno mám, tyjo, ale teda, trošku jsem to podělal s tou vodou, no. Já jsem myslel, že se můžu vyvinout ve vodě a očividně nemůžu teda. Ale jo, už se vyvíjím. Yes, jsem vyvinutý. Fakt? Jo. Nice. No ale teď to musím dohnat, on už má trojku. Tak já ho nemůžu Pedro? Zabít, já ho nemůžu zabít. Kde jsi? Tady toho frajera. On je úplně nesmrtelný v té vodě, no tak nic, no. Ach jo, on se tam skává ve vodě. Kde jsi ty? Ty jsi Blaze? Jo, já jsem Blaze. Kde jsi ty? Já jsem taky Blaze. Fakt? Nice. Dělej, Pedro, dělej. Dělej, Pavel, dělej, Pedro, dělej. Dobrý, jsem vyvinutej, kávo. Yes. Ty taky? Ty krásu, kávo, a počkej. A co jsi teď? Teď jsem pavouk. Ty taky, já to tam vidím. Jo. Tak počkej. A proč má čtyřku? Pedro, musí ho dohodat. Ne, já jsem se zase zablokoval svojí vlastní sítí. Jo, to se mi stává pořád. No a zase! Tak to lol. Tak jo, pojď pavouk. No pojď. Hele, sem. Dělej Pedro, dělej. No tak. Dělej, Pedro, dělej. Yes, kámo, yes. Mám trojku. Prosím, kdo ví. Jsem Creeper, on už je pátej, kámo, ten je dobrý jak svin, ten je dobrý jak svině, ten týpek. To já jsem tady zablokoval, ne, dobrý. To mi zabil ten pavouk, ty mente, ty hajzle! Já jsem tě zabil. Ty jsi mě zabil, ty hajzle, já jsem tě zabil, yes! Ne. Yes! On už tam ten má pětku. Ty krása, ten je dobrý jak svině, no. Já musím dát rychle čtyřku. Rychle, kde je někdo? Kde je někdo, tamhle. Tady je už kuřeno. Ty, jsem odbouh kuře nádherně. Jo, počkej, to seš ty! No pojď! No pojď sem! Stůj, já jsem oslabenej! Stůj. Ne! Za tebou! Za tebou! Stoj! Za tebou! Stoj, Pedro! Jsi mrtvej? Nejsi? Ne! Nejsem! Ne! Zabil jsem tě! Kolik máš životu? Ne! Ne! Mente, nechci, já se potřebuji vyvinout do prkna! Yes! Ne!
Dělej, Pedro, dělej! Yes, kámo, jsem vyvinutej, baby. Ne! Jsem slime, tyjo, já jsem pořád, jsem ale pátej, nebo tyjo, to není možné. Protože tam už je spoustu lidí s pětkou, no, protože jsme tady po sobě úplně šli zbytečně teďka, měli jsme se podpořit. Jasně, ten slime jako zrychlí, no. Hele, slimem jako můžeš uniknout, no. Ten slime ale dobrý. Ty, bude po mně nějaká slípka tady. No ne, tím slimem právě jako někoho slemne, že po něm skočíš a tím mu dáš úplně jakou pěstovku. Jasně, no. Jsem čtyřka. Nice. Jsi čtyřka. Tak, Pedro. Pojď sem. Co? Dělej, Pedro, dělej. Pětka, pojď. Pětka, pojď, teď budu pětka, kámo. Tak nice, pa? Kámo, už jsem pěkně. Už jsem slepička. To fakt? Jo, a co dělá vajíčko, když jsem slepička? Nevíš, veď? Nevíš? Ne, nejmenší tušení. Podle mě prostě házíš vajíčka. Jo, kde jsou všichni? Jo, mě hned zabili, ale tady. Jsem strašně trapnej. To mě zabil takhle rychle, jo, týpek. Já vajíčko, jo, tím hážu vajíčka a tím je jako hituju, jasně, chápu. Ne! Jak jsi na tom? No teď po mně někdo házel vajíčka, ale zabil mě někdo jiný. Já chci aspoň ještě jeden level. No tak. Ať jsem třetí. Ne, tak už bych nebyl ani třetí. Pojď, kámo, pojď. Vyvím se, budu šestej! Já to vyhraju, pojď, Pedro! No tak jsem šestej. Yes! Jaj! Kámo, jo, ty vole, je to tam. Ty jsi to vyhrál úplně celý. Jo. Hezky. Já jsem úplně takový tryhardil, jak si mě vůbec nevím, jsem komentoval, jsem mlčel, jsem mluvil, jsem byl sprostej, nebo jsem byl slušnej. Vůbec nevím nic, hlavně, že jsem vyhrál, ale to je jediný, co se počítá. Jako jo, no. Tak poslední hru, kámo, poslední hru. Okay. Ty máš druhý místo, já mám první místo, říkám to dobře. Jo. Což znamená, že teďkon se rozhodne. Hrajeme teď to takový souboj mezi náma, jo. Což znamená, když ty bys měl třeba teďkon druhý místo dvakrát, tak máš součtu, kolik budeme dát? Budeme dávat. Počkej, jak to budeme dělat? Budeme dát 3 body za výhru, 2 body za druhý místo a jeden bod za první místo, jo. Teda jeden bod za třetí místo. Takže ty máš jakoby 2 body a já mám 3 body teďkon. Což znamená, já teďko mě stačí druhý místo, když ty bude, no respektive, ty musíš vyhrát, ne, počkej, no prostě já mám 3 a ty 2, abych se do toho nezamotal. No, dobře. Ale musím ještě počkat na hráče, takže já udělám zase další cut. 15 vteřin do konce mente, tak teď se rozhodne konečně, kdo je absolutní vítěz dnešních miniher. Samozřejmě ostatní lidi nepočítáme, soupeříme jenom mezi sebou. Jak to vidíš teďko, jak se cítíš? Já se cítím na výhru, jasnou výhru. Já jsem zrovna vyprávěl mentovi, než jsme začali tady hrát, nebo než jsem to zapnul, jak to vlastně probíhalo, že vlastně se vyvíjela jedna slepice, tu zabila druhá slepice a já jsem byl ta třetí poslední slepice, která zabila ty ostatní, ne? Tak pojď tady. Prostě samý slepice. Přesně. No jo, a tady se to už pere mezi sebou. Tak já už jsem jednou zabil. Jest taky. Jde po mně. Ne, dobrý. Vyvíjíš se. Ne. Dělej, Pedro, dělej, pojď, krásně, mě stačí druhý místo na plichtu totiž, takhle jsem to chtěl říct, druhý místo mi stačí na plichtu. Jsem vyvinutej. Já taky, tak kámo, jdu dál. Jo, ty totiž, když zabiješ 2 a pak se vyvíjíš, tak ti to dá jenom jeden. Rychlejc. Jo, aha, ne, jo, ale jo, vyvíjíš se rychlejc, to je možný, jo, to je pravda vlastně. To je pravda vlastně, no, hele, ment. Ne, jo, Pedro! Mente, čau. Já už jsem mohl být vyvinutej znovu. Jo, já už se vyvíjím. Pojď. Yes, kámo, jsem na druhém. On je taky na druhém týpek, ten je dobrý. Nesnáším pavouka, ten je podle mě úplně nejhorší. Jo, pavouk, no právě, že pavouk je dobrý. Jo, proč pavouk je dobrý? Pavouk je hodně dobrý. No, protože když tě zastaví tou pavučinou, tak ty se nemůžeš hejbat a může do tebe úplně úžasně jít, nebo může zdrhnout. No jsem mrtvej, no, pavouka prostě nedávám jako. Tady už je týpek na třetím, ten bude dobrý jak svěň. Kámo, ten už je na třetím, chápeš to? Vyvíjí se. Yes! Nice. Jsem pavouk. Ty jsi taky pavouk? Ne, nejsem. Jsem pavouk, jsem.
Tak, no tak. Ne, okay. Jsem mrtvý, ještě jsem viděl tebe, ach jo, ne! Mente, nevyvíjíš se, že ne? Že se nevyvíjíš. Ještě ne, řekni, ale vyvinu se brzo. Ne, mentíku. Mentíku, nedělej to, nedělej to, to je blbý. Jo. On už má čtyřku někdo. To je týpek, no, tady nějaký, prostě, tady nějaký strašný týpek. Ten Blaze je tak strašně silnej. Já chci další level. Ty jo, tak ne, tak teď jsem mrtvej, ty tady poměr je Blaze, no. Tak to je špatný. Ach jo. Yes. Jsi vyvinutej? Ne, ještě ne. Já jsem mrtvej. Ale vyvinu se. Ne, to není možný, tak teď jsem měl smůlu teda. Ty krása, tak ty už, počkej, jaký budeš? Ty budeš trojka teďkon. Aha. Aj, pojď Pedro, pojď. Jde, yes, jsem vyvinutej. Jsem creeper. To si děláš srandu. Jsem creeper. Dělej Pedro, dělej. Pojď, půjdu z pavoučka, co je po pavoučkovi? Ne, tady mě teď zabil slime. Creeper, taky slime, jsem creeper. Taky jsem creeper. Jo. Slime, zabij ho. Musíme zabít toho vyvíjejícího se slima. Nice, kámo, nice, to jsem udělal krásně. To byl mě creeper. Ne, teď jsem to podělal. Já už jsem se měl dávno vyvinout a... Dobrý, kámo, jsem na čtvrtý. Jsem slime, baby. Tak, hey, jo. Baby, pojď. Já tady právě zabijím slima. Pojď, bejku, pojď. To dám. Tak to jsem neudělal dobře úplně. Ne, tyjo, teď jsi mi úplně vyžral, Pedro. Nech mě. Jsem mrtvej, no. Ej, mě tady teď vyžrali asi 3 lidi, what the fuck? Teď podle mě umřu, no. Jako zkusím se rychle vyvinout, ale... To už má někdo pětku. Já už taky budu mít, budu. Ne, kámo, ne, tak mě teďkon zabil slime asi tak 2 minuty předtím. Co 2 minuty, 2 vteřiny předtím. Než jsem se měl vyvinout. Slime tě může úplně slemnout dobře. Ach jo. Ne, já jsem se vyvíjel a on mě zabil. Já taky, kámo, já teďkon taky. Já se zabiju. Sám. To je špatný. Ne, a zabil jsem slepici, mám z toho dobrý pocit. To si děláš srandu. Ty krása, já mám smůlu, ne! Jo, to jsem byl já! Ty, on vyhrál už, ale kámo. What the fuck? No. Kicked for flying. No tak, ale kámo, bohužel jako. Kicked. Bohužel. OK. Bohužel, Pedro je vítěz dobře. Dneska. Pedro je vítěz. Jistě. No yes. Super. Yeah. Hele, každopádně já ti strašně moc děkuju za to, že jsi přišel, dneska byla to mega sranda, tahle hra je prostě skvělá. Rozhodně ještě někdy třeba zahrajeme v live streamu nebo tak. Užij si svátky, doufám, že si užíváš svátky už tuhle dobu, kdy tohle video budu vydávat. A díky moc ještě jednou za to, že jsi přišel, vám děkuju moc za to, že jste se koukali, pokud vás video bavilo a líbilo se vám. Rozhodně dejte like, budu za to hrozně moc rád. Nezapomeňte se mrknout na Mentovo kanál, který bude určitě v popisku videa. Taky si užijte Vánoce, taky si užijte svátky, já už nemůžu mluvit normálně. A mějte se hezky, díky moc a ahoj. Mějte se krásně, hezký Vánoce, čau.